Trenýrkárna.cz přináší seriál, ve kterém si představíme ženy, které výrazně přispěly světu spodního prádla. V dnešním díle se zaměříme na velice sympatickou trojici. Čeká vás Tyra Banks, Eva Herzigová a Betty Page. Betty Page je bez pochyby považována za pravou pin-up královnu, ale než se tomu tak stalo, měla celkem komplikované dětství. Vyrůstala totiž v sirotčinci. 50. léta rozhodně patřila Betty. Zazářila v celé řadě kampaní a má za sebou i několik burleskních filmů. I dnes je absolutně respektovanou ikonou. Její typický účes, výrazné modré oči a celkově osobitý styl ji dovedly až k výšinám showbiznesu. Betty sice zemřela v roce 2008 ve věku 85 let, ale jak už jsme naznačili, její odkaz stále žije. Tyra Banks. Tyru Banks pravděpodobně znáte hlavně kvůli pořadu Amerika hledá top modelku, ale pravdou je, že se jedná o jednoho z prvních andílků v historii značky Victoria's Secret. Krásná modelka byla andílkem od roku 1997 do roku 2005. Poté následovala celá řada úspěchů, jako například vlastní show, kosmetická řada Tyra Beauty, moderace zábavného pořadu Amerika má talent a dokonce i pár knih. Zkrátka a dobře, Tyra má za sebou neskutečně dlouhou kariéru úžasných momentů, která rozhodně nekončí, ale přesto nejde zapomenout na andělská léta. Co myslíte? Eva Herzigová. Evu Herzigovou jistě nemusíme představovat, jelikož se jedná o jednu z nejúspěšnějších českých modelek. Není totiž tajemstvím, že dosáhla úspěchu za hranicemi České republiky. Modelingu se věnuje od svých 16 let, kdy byla objevena. Krásná blondýna je považována za královnu lingérie 90. let. Má za sebou několik reklam pro Wonderbra a spolupráce se značkami jako například Roberto Cavalli, H&M a další. Letos bude Evě 46 let, vypadá přímo fantasticky a stále patříme vyhledávané modelky. Máme za sebou tři osobnosti, které výrazně přispěly světu spodního prádla. Kdo z nich je podle vás největší frajerka? Napište nám váš názor do komentářů. Lidi, co takhle skvělé spodní prádlo? Trenýrkárna.cz nabízí přes 30 značek, které zahrnují velké množství produktů v nejrůznějším cenovém rozpětí. Stačí probádat náš e-shop, kamenný obchod nebo zdarma stažitelnou aplikaci. OK lidi, máme tady závěr. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte nám palec nahoru, odběr a taky ten malý zvoneček. Přijde vám totiž upozornění na nové video. Teď už mi nezbývá nic jiného, než vám popřát krásný den. Mějte se krásně. Páčko.